Takže tohle je moje auto v téhle hře, jo. Co na to říkáš, Honzo? Jako je to dobrý docela. Tak, takhle to vypnu. Ne, online, ne. To je špatný, Tak. Je. Offline. Dáme desert, ať je sranda. A teď jdeme jezdit v protisměru, kámo. Je, tak tady, ne? Kumte lidi, kumte na moje skilly. Tak. Teď si dáme challenge jenom v protisměru. Kumte, jak rychle jedu. Honzo, co říkáš na moje skilly? No, jako, jo, jde to. Jak můžete vidět, tak jedu 210, kámo. No, porušil jsem challenge, ale to je jedno. No, tak jsem naboural. Ježišmarja. Tak jdem znova. Počkej, co když pojedu stranou? Co se stane? Jsem ještě v téhle hře nezkoušel. Tak nic, kašlu na to. A ty to rozjet z toho kopce. To nejde. No. Protože jedu docela pomalu. To mě to automaticky... Tak nic, no, bro. Jeď. Dobrý. Jedeme. Na to, jak špatný auto to je, tak je docela dobrý, jako ten zvuk. Jako jo, no. Scary. O, tak to bylo hodně těsný. Já mám tam na vrchu 85%. Prostě to je jako, že narážím a tak. Jo. Scary. Takže jsi ještě jakoby docela v chillu. Jestli to není tak, že 85% jsi škozený. To asi jo, ty vole. To bylo docela těsný. Že ještě mám 15%, no vidíš. Ty procenta prostě určují, prostě jak můžeš narazit a tak. Takže já jdu asi hrát znova. Jedu. A teďkon pojedu ve svým směru. Prostě. Lidi, já jsem tu hru už docela hrál. Je to mega zábavný. No, když nebouráte, jako já. No výborný, já jsem takový elko, kámo. No nic. Tak já jdu zpátky, ale už mám 8000. Tak, ale to uděláme jenom teď. OK, já dám highway, nebo forest. Ne, já dám highway nebo forest. Co si vybereš? Aha. Já bych dal. Můžu si vybrat? Jo. Desert nedávej. Tady je prostě jenom počasí, jo. Highway, nevím, jak si tady dát? Foggy? Jo, foggy. A teď lidi kumte na moje skilly. To není jakoby zase taková ta Moha, no. Ještě, že jsem to nakrešnul do toho nákladáku, to bylo docela háj. Já to totálně speedím. To je totálně lehký se jim vyhejbat. No ne asi. To je tak lehký úplně ne, no, bro. Co to bylo za rán? Tak na to kašlu. To jdu znova. Ty vole, to docela funguje. Můžu troubit? Budu se snažit nebourat.
Je, tak. Ty vole. To je docela bouchá, kámo. Jako ne bouchá, jako prostě bouchá, ale... Je, co to bylo? Mě to totálně odpálilo. Jestli jste viděli, kámo, tak... Co to bylo? Já jsem tam prostě ani moc nenarazil. A prostě mě to totálně odpálilo. Hej, viděl jsi to? No, neviděl ho. Hej, kámo, já jsem prostě takhle jel a do těch svodidel jsem asi narazil z boku. A mě to odpálilo jak třeba slime bloky v Minecraftu, víš co? Jo, no. Kámo, to je prostě docela na hovno. Že takhle tě to třeba odpálí do auta a narazíš pak třeba. Nebo jako se to tak bude počítat. Myslím, možná. Ještě jsem to neskoušel. Protože tenhle bug jsem objevil teprve tak. Asi. Já tady jedu totální speedy. Je. No výborný, kámo. Zase. Jo. Main menu. Neříkám, že by byl lepší, ale... Máme 10 000. Koukneme se na nějaký auta. Tohle. 40 000, kámo, za Corollu, nebo co to je? To je Corolla, ne? Tohle. Ale nevím. Co tady pak To máme? vypadá Ty jo, Mercedes za 50. Nice. Nebo BMWčko. A to je za 60, kámo. Další. Ale co to je, kámo? Ukaď to předtím. Tohle. Co to je? Co to je, kámo, kdo by to chtěl? No ne asi. Tohle by někdo chtěl. To je třeba mega dobrý auto. Jako vzhledově. Jo, jako nevím, jestli výkon, ale... Tohle? Ale určitě jako vzhledově... A hej, ale tohle? Co to je, to nějaký Mercedes? Jo, to je Mercedes, kámo. To je další. Nice. Další BMWčko, další. Jo. Úplně to samý, akorát má prostě jiný světla, výborný. Audina. Ty vole, ale tohle je pěkný. Jo, no. Cena odpovídá. Ty vole, a tak tohle bych chtěl, kámo, čum na to. Oh. A to je za moc, ne? To je za 300, 1, 2, 3, 4, 5, 3 miliony. Cože? Ten Ondra, který má 10 000. A kámo tohle, to je taky za milion. A tohle už je v pohodě, to je za 150 000. Tohle za 50. 55. Počkej, ale tohle bych docela actually chtěl. Jo. To je Nissan 350Z, kámo, to je mega hezký, to chci i v realitě, až budu velký. Tohle je Dodge Challenger, jestli se nemýlím. Jo, nebo Charger, ne, to je blbost. Nevím, hele. Nevím, asi Challenger nebo něco. A jsme na konci. No nic lidi, takže to je konec dnešního videa. Dávejte odběr a třeba se uvidíme u druhého dílu. Cus.